krátce, když se podíváme i na všechna hlasování, tak nejvíce omluv z hlasování má na kontě váš pan předseda Andrej Babiš. Nehlasoval, protože byl omluven z jednání sněmovny ve více než 75% hlasování, která se dosud uskutečnila. Andrej Babiš je řadový poslanec dnes. Řeší se neustále, děkuji vám, já jsem ráda, že prostě všichni žijete Andrejem Babišem, nás to posiluje. On vlastně nám pomáhal s kampaní, s komunální, ze senátní, teď jede je mezi lidmi. Nebylo by tedy férovější, aby byl mezi lidmi a nebyl v poslanecké sněmovně a vzdal se mandátu? Uvažujete o tom, že by se bavili, zatím nechceme, aby se vzdal mandátu. My hnutí ano nechceme, protože je to náš předseda, je to prostě lídr opozičního hnutí, pomáhá nám, teď prostě je neustále mezi lidmi. V případě, že Andrej Babiš nevyhraje prezidentskou volbu, bude chodit více do práce, nebo ta jeho neúčast bude samozřejmě v prvním roce. Samozřejmě, když nevyhraje prezidentskou volbu, bude chodit, nejsou žádné volby, pokud vím, teď asi rok a půl nebudou další žádné, takže pak nebude chodit zase do práce, až budou volby, bude chodit do Evropského parlamentu. My jsme rádi, že nám pomáhá, protože on nám zvedá preference, my jsme rádi.